Pokud bych měl popsat dobu husitské revolty opravdu podrobně, vydalo by to na tlustou knihu. Právě z tohoto důvodu jsem se snažil o maximální zestručnění a uváděl jsem pouze ty nejdůležitější data a události. I tak však budou obě části poměrně obsáhlé a za to se posluchačům omlouvám, ale jinak to nešlo. Jinak by to totiž nemělo smysl. Každá doba, každý režim má své hrdiny a své zloduchy. Zatímco minulý režim význam husitství přeceňoval, především pro některé prvky, které by jakoby vypadly z pera Marxe, například zbavování se soukromého majetku ve prospěch majetku obecního, současný režim, především někteří jeho posluhovači, na období husitských revolt nenacházejí nic pozitivního a dokonce šli tak daleko, že mistra Jana Husa nazvali psychopatem bez pudu sebezáchovy. Pro tento názor na jednoho z největších synů českého národa nenalézám slov. Husitství bylo takové, jaká byla zvyklost tehdejšího života. Kdo by srovnával konání lidí na obou stranách s dnešními parametry, musel by být blázen. Jaké byly příčiny? Od 90. let 14. století se do léta 1419 hovořilo jako o předehře počátku husitské revoluce. Jako další předěl je pak chápán rok 1427, kdy se upevnila moc husitských polních obcí, ale i v neustále odbojné a názorově nestálé Praze, kde zároveň proběhl převrat, který znamenal příklon k radikálnímu husitství. Radikálové poté v Čechách drželi moc až do bitvy u Lipan. Jako konec husitské revoluce je chápán rok 1436 a vyhlášení bazilejských kompaktát. Podle historika Františka Šmahela však období husitství končí až kutnohorským náboženským smírem v roce 1485 a dle článku o pražských defenestracích tomu tak zřejmě opravdu je. Důvody vypuknutí revolty. Koncem vlády Karla IV. Byly Čechy jedním z nejvýznamnějších středoevropských států. Tento vzestup však měl i své stinné stránky. Především zemědělství a jeho produkce v té době dosáhla svého vrcholu a konce možností. Mor, který řádil v Evropě, sice nenabyl v Čechách katastrofických rozměrů, nicméně dopady epidemie na mentalitu lidí byly veliké. Zároveň v té době končilo teplé evropské období, značně se ochladilo, což mělo za následek vliv na zemědělskou produkci, takže v zápětí přišla vlna hladomoru. Založení Karlovy univerzity sice pozvedlo Prahu, ale zároveň na přelomu 14. a 15. století již bylo tolik vzdělanců, že nemohli najít odpovídající uplatnění, což zvyšovalo neklid a nesouhlas s vládou Václava IV. Na univerzitě se dostalo na přetřes, především zásluhou českých mistrů, učení Johna Wyclifa. Ten přišel s myšlenkou na obrodu církve, která se chovala v té době stále nadutěji a hýřila bohatstvím především z vydíraných chudých podle starozákonné Bible, protože starozákonná Bible toto bohatství odsuzovala. Myšlenky Wyclifa se dostaly do Prahy již v roce 1381, kdy s nimi velmi učeně polemizoval horlivý katolík Mikuláš Biskupec. Během času se proti učení Wyclifa postavil i arcibiskup Jan Zinštejna, stejně jako jeho nástupce Zbyněk Zajíc
z Házenburka. Vedle Jana Husa, velkého příznivce tohoto církevního reformátora, tedy Johna Wycliffa, byla příznivkyní i královna Žofie. Král Václav IV. Zpočátku byl schovývavý, ale po vystoupení Jana Husa v kapli Betlémské proti odpustkům, z jejichž prodeje měl král značný zisk, obrátil se i proti samotnému Janovi Husovi. Po upálení Jana Husa 6. 7. 1415 se situace v Praze výrazně zradikalizovala, především zásluhou kázání Jana Želivského. Následovala defenestrace. Václav IV. Podlehl mrtvici a trůnu se ujal jeho bratr, další ze synů Karla IV., uherský a římský král Zikmund Lucemburský. Nežli však mohl přijet do Prahy a ujmout se trůnu, požadovala česká šlechta souhlas s dodržováním podmínek, které nastolil zesnulý král. Především se týkaly náboženské svobody. Zikmund s těmito podmínkami zásadně nesouhlasil a odjel do Vratislavy, ne Bratislavy, ale Vratislav v Polsku, kde začal připravovat první křížovou výpravu proti Čechům. A jak se husitské hnutí rozvíjelo? Praha a většina Čech se přidali k husitské koalici, zatímco takzvané vedlejší země Slezsko a Lužice zůstaly věrny katolické církvi. Část husitů, když se dozvěděla o chystané křížové výpravě, šel z nich strach z těch křižáků, tak se uchýlila na strategicky výhodný ostroh, nazývaný Hradiště, snad kvůli někdejšímu keltskému opidu, nad řekou Lužnicí. Tady husité budovali opevněné město, kterému dali biblický název Tábor. Jednalo se o ekvivalent hory Tabor nedaleko Nazaretu. Ve městě chtěli žít husité po svém, jinak, nežli tomu tehdy bývalo zvykem. Takovýto zaběhlý život považovali za nedokonalý a odporující slovům Bible. V Táboře chtěli žít právě podle Božího zákona. Nazývali se bratři a sestry, po příchodu do města odevzdávali všechen svůj majetek do kádí a z něho pak celá komunita žila především první rok, nežli byly navázány vztahy s okolními venkovskými lidmi a vesnicemi, které by poté dodávaly vše potřebné k životu ve městě, samozřejmě za peníze. V čele stáli kněží a čtyři hejtmani. Jedním z nich byl Jan Žižka z Trocnova, který se následně proslavil jako vojevůdce, který nikdy neprohrál ani jedinou bitvu v poli. Husité přijali za svůj program obsažený ve čtyřech artikulích pražských. Ty obsahovaly za prvé přijímání z kalicha pod obojí způsobou, za druhé svobodu kázání slova Božího, za třetí církev zbavenou majetku a světské moci a za čtvrté trestání smrtelných hříchů bez rozdílu postavení hříšníků. Do podzimu roku 1421 se výrazně konzolidovala táborská strana, která rázně a nekompromisně skoncovala se sektami Pikartů a Adamitů, jejichž ideály a praktiky by mohly ohrozit politickou a vojenskou jednotu a sílu Tábora. V Praze se dostal k moci radikální kněz Jan Želivský. To bylo v roce 1421. A v době od října 1421 do jeho pádu a popravy v březnu 1422 se hovoří o otevřené Želivského diktatuře. Ovšem, dle zápisů v některých kronikách chtěl Jan Želivský pouze tvrdě dodržovat pražské artikule a tvrdě trestat ty, kdož je nectili,
což se především bohatým měšťanům hrubě nelíbilo. A proto Želivského pod smyšlenou záminkou vylákali na radnici, kde už čekal kat, a kazatelé na místě konšelé odsoudili a kat jej popravil useknutím hlavy. Krev, tvrdí legenda, vytékající spod dveří, tam přilákala pražský lid, který poté s velikým nářkem ze smrti milovaného kazatele nosili po městě na tácu jeho useknutou hlavu a přisahali konšelům a měšťanům pomstu. Od této události se datuje rozkol mezi měšťany a lidem dělním a už nikdy ve městě nepanovala jednota. Na jaře roku 1423 vyvrcholily i spory nekompromisního Žižky s táborskými kněžími, takže Žižka se svými věrnými opustil tábor a vydal se do východních Čech, kde všechny husity sjednotil a vytvořil velice silný vojenský a hospodářský svaz. Poté se začali nazývat Orebité. V Praze, ale i české šlechtě, začala síla, ale především vojevůcovské schopnosti na Žižky vadit. A tak se praští husité od Žižky, ale i od tábora, distancovali. Mnoho z prostého pražského lidu se poté, jako akt nesouhlasu s vedením Prahy, vydalo jak nahoru tábor, tak za Žižkou do východních Čech. A začala se tvořit česká vojenská síla proti husitům. Na podzim roku 1423 byla proti Žižkovi vytvořena svatohavelská koalice, kde se poprvé spojila část kališníků, především Pražanů, s katolickou šlechtou. Postavili vojsko, ale to bylo Janem Žižkou a pravověrnými husity v červnu 1424 na hlavu poraženo v bitvě u Malešova. Po zničení tohoto vojska Žižka zpočátku uvažoval o vojenském a politickém ovládnutí Prahy, ale nakonec od tohoto úmyslu ustoupil a raději podepsal ujednání o míru nejprve Libeňskou smlouvou a o něco později rozšířenými Zdickými úmluvami. V nich se Praha zavázala, že proti husitům již nebude válčit, ale již při podpisu bylo zřejmé, že úmluvy nedodrží. Moravu ovládal jak zásluhou katolické šlechty, tak i vojensky král Zikmund. A tak proti němu Jan Žižka vytáhl, ale dne 11. října 1424 umírá. Výprava se vrátila a mezi Orebity, ale i tábory a mezi všemi husity zavládl velký smutek. S konem Žižky skončilo vítězné období vojenských tažení, jediné za celé období trvání husitské revoluce. Vždyť po Žižkovi již žádný z hejtmanů, husitských hejtmanů, všechny své bitvy nevyhrál tak, jako tomu bylo právě v případě Žižky. Okamžitě po smrti Jana Žižky došlo k porušení Zdických úmluv a táborský svaz i Žižkovi siroci, teď vedení Janem Hvězdou, řečeným Bzdinka, a pražský husický svaz okamžitě spolu začali politicky bojovat o sféru vlivu. Bzdinkovi se podařilo spojit táborský a orebický svaz, čímž se husité opět stali nejvýznamnější silou v zemi a Bzdinka se stal hlavním hejtmanem. A poté v roce 1425 došlo k dohodě i se svazem husitů pražských. Až jsme u další kapitoly, slavná i tragická role Prokopa Holého. V roce 1426 se v čele táborských vojsk objevila významná osobnost převyšující schopnosti Bzdinky. Byl to kněz Prokop Holý. Vynikal nejen vojevůcovským uměním, ale i diplomacií
a tak prakticky spojil všechny husitské svazy a šlechta rázem svou pozici naprosto ztratila. Husité tak ovládli celou zemi. Jedinými, kdo jim odolávali, byli Rožmberkové v čele s Oldřichem z Rožmberka a výrazně katolická a skvěle opevněná a ovládaná Plzeň. Postupně se husité ubránili dalším křížovým výpravám, na jejich neomezená vojenská moc je vedla až ke spanilým jízdám do zahraničí a těm husité říkali rejsy. V podstatě se jednalo o zásobovací záležitosti, neboť v té době bylo naprosto běžným jevem, že vojsko, aby se uživilo, muselo drancovat vesnice a města. Husité nebyli výjimkou, a proto oni rejsy. Podle nepotvrzené legendy dosáhla v roce síla a vliv husitských vojsk takové síly, že dokonce Jana z Arku prý v tomto roce uvažovala, že v čele vojsk proti husitům vytáhne. Je o ní známo, že byla bigotní katolickou fanatičkou, ale stejně nakonec skončila na hranici právě zásluhou katolíků. A tak se střídala jedna křížová výprava za druhou. Ani čtvrtá křížová výprava úspěch nepřinesla, a tak se husité v Chebu roku 1433 dohodli o podmínkách následujícího sněmu, který se konal téhož roku v Bazileji. Sněm trval od ledna do dubna stejného roku. A v jednáních s katolíky, ale i se zástupci krále Zikmunda, se poté pokračoval i v Praze během svatotrojického sněmu v červnu roku 1433. V té době však již docházelo k rozkolu mezi jednotlivými husitskými bloky. Diplomat Jan Polomar přišel totiž s geniálním plánem, jak oslabit sílu husitů. Vypracoval účinnou taktiku, při níž povolil i při katolických mších přijímání pod obojí způsobou. A velmi mnoho kališníků se tím pádem opět vrátilo do lůna katolické církve. Tento odliv a stále větší počet svazků, které zradili husity, vyústil při bitvě u Lipan 30. května 1434, kdy voje husitů pod vedením Prokopa Holého, řečeného Veliký, byly ze zadu, napadeny jednotkami husitských zrádců. Této zradě vojska husitů odolat nedokázala a byla poražena. Podle legendy se Prokop Holý zachránil, ale u nedaleké vesnice u Zvonice byl dopaden a ubit několika pacholky sloužících panské šlechtě. Závěr a význam husitství. Během husitských válek upadlo hospodářství země do katastrofálního stavu. Téměř neexistoval obchodní styk se zahraničím, poklesla těžba stříbra a platidla prudce devalvovala. Zároveň došlo k významnému úbytku obyvatel, na kterém se podíleli nejen husitské války, ale i hladomor a epidemie moru, jenž byl do Evropy zavlečen ve 14. století a od té doby se téměř pravidelně vracel a decimoval evropskou populaci, Čechy nevyjímaje. Tvrdí se, že právě mor má v letech husitských válek na svědomí daleko větší počet lidí než by samotné války. Odhaduje se, že v 15. století zaniklo z uvedených důvodů v českých zemích několik stovek vesnic. Počet obyvatel v českých zemích byl pro rok 1400 odhadnut na 2,80 až 3,37 milionů lidí, ale opět dle odhadu tento počet do roku 1526 klesl na 1,5
až 1,85 milionů obyvatel. Doba husitská po sobě zanechala spoustu zničených staveb, knih a dalších kulturních památek. Ostatně tak tomu je v každé válce. Podívejme se, kolik památek nedozírné ceny bylo nenávratně zničeno vpádem do Iráku. Na druhé straně právě doba husitů, doba obyčejných sedláků a bezzemků, kteří nasazením, odvahou a vlastenectvím zahnali na útěk 4 křížové výpravy žoldáků s tehdy nejmodernější výzbrojí a výstrojí a oplývající nekonečným proudem peněz. Právě husitství přineslo do Evropy pozdější církevní reformy, kterými se s menšími změnami katolická církev řídí dodnes. Nebýt husitství, nebylo by ani žádných katolických reform. Doba husitská byla dobou pro obyvatele země těžkou, ale zároveň byla tou nejslavnější érou v historii celé naší země. Nebyl nikdo v tehdejším světě, kdo by neznal husity, kdo by se neobával jejich síly a umění. Nebyl nikdo, kdo by se nezachvěl při zvuci husitského chorálu, ktož jsou boží bojovníci. Je na nejvýš na čase, abychom se tento chorál všichni naučili, protože stejně, jako se na husity valila jedna křížová výprava za druhou, na nás se dnes valí stejná vlna za vlnou dalších a dalších vetřelců. Heslo husitů znělo: nepřátel se nelekejme a na množství nehleďme. Husité se ubránit dokázali. Dokážeme si i my dnes ubránit svou kulturu, majetky a životy? Ktož jsou boží bojovníci? Hrr na ně. A jsem tady opět, vážení posluchači, se druhou částí husitství. Tentokrát se budeme věnovat bitvám. O tom, že za léta husitské revolty svedla husitská vojska řadu bitev, většinou vítězných, se běžně ví. Když jsem se však bavil o husitských bitvách s lidmi, a to i s vysokoškoláky, těmi mladými, pravda, většinou znali jen ty, které viděli ve filmech a znali například bitvu u Sudoměře, u Domažlic a potom samozřejmě tu poslední, jak říkali, u Lipan. Skutečnost je však podstatně jiná. Proto jsem se rozhodl, že ve druhé části materiálu o husitech seznámím posluchače se všemi významnými bitvami pod velením různých hejtmanů, které byly svým nasazením a rozsahem významné. Kromě těchto bitev se během husitské revoluce strhla řada šarvátek, potyček a střechů, setů, kterých se na obou stranách zúčastnilo menší množství bojovníků. Tyto střety jsem do soupisu bitev nezařazoval. Stejně tak jsem zvažoval, že seznámím čtenáře podrobněji se zbraněmi a výstrojí jak vojsk husitských, tak i jejich soupeřů. Je možné, že se k tomuto tématu ještě vrátím a právě s tímto tématem a byla by to třetí část pojednání o době, které si z hlediska historie významně cením. Tou čtvrtou a závěrečnou částí by potom byla monografie Jana Žižky. A tak se nyní vydejme chronologicky za jednotlivými významnými bitvami husitů, tedy převážně nikoliv profesionálními vojáky, alespoň z počátku, ale chatrně vyzbrojených sedláků, pohůnků, bezzemků, zkrátka těch bezejmenných lidí, kteří zapravdu, stejně jako mistr Jan Hus,
neváhali položit své životy. Za pravdu a za svou vlast. Bitva u Živohoště. Přihodila se 4. listopadu roku 1419. 4100 husitů pod velením Břenka Svihovského z Rýzmburka a Chvala a Kuneše z Machovic porazilo a k útěku donutilo královské vojsko, které se husitům pokusilo zabránit v cestě na celozemský husitský sjezd v Praze. Tato bitva byla prvním ozbrojeným střetem husitů vůbec. Bitva u Nekmíře neboli u Nekměřic. Konala se buď v prosinci 1419 nebo v lednu 1420. Přesné datum jako u jedné z mála těchto bitev známo není. Husité pod vedením Jana Žižky z Trocnova porazili oddíl plzeňských žoldnéřů a zemských domobranců pod velením Bohuslava ze Švamberka. V této bitvě husité poprvé a na popud vojevůdce Žižky použili vozové hradby. Právě od této bitvy husité zařadili vozovou hradbu mezi obvyklé bojové taktiky. A následovala známá bitva u Sudoměře. Stala se 25. března 1420. Husický oddíl pod velením Břeňka Svihovského z Rýzmburku a samozřejmě pod vrchním velením vrchního husického hejtmana Jana Žižky se přemístěval z Plzně na hradiště nahoře Tábor. Byl napaden vojsky katolické šlechty a strakonických johanitů a žoldnéřů Rožmberků. Za použití prázdného a bahnitného dra rybníku a vozové hradby bylo toto vojsko, početně daleko převyšující oddíly husitů, poraženo na hlavu. Bitva u Mladé Vožice. Byl 5. duben 1420. Husická vojska pod velením Jana Žižky preventivně odvrátila očekávaný útok ze strany Mikeše Divůčka z Jemniště. Ten chtěl husické oddíly neočekávaně napadnout a zničit, jenomže prozíravý Jan Žižka jeho útok předešel. Většinu vojáků kutnohorského mincmistra, neboť Mikeš Divůček měl ve správě královskou výrobnu stříbrňáků v Kutné Hoře, husité pobili. Ti přeživší byli zajati a oddíl mincmistra přestal existovat. Porážka Chodů. Květen 1420. Chodové, kteří zůstali věrni plzeňským katolíkům, se shromáždili na blíže neurčené hoře na Plzeňsku. Chystali se zaútočit na husity, ale byli drtivě poraženi a rozprášeni husitským vojskem pod velením Bohuslava ze Švamberka. Bitva u Melechova. Opět květen 1420. Husité byli shromážděni na vrchu Melechov a při přesunu na hradiště na hoře Tábor byli přepadeni královskými vojáky z Kutné Hory. Husitům se podařil skvělý obranný boj za použití vozové hradby. Použili děla a královští byli poraženi. V boji však zahynul vůdce tohoto husitského oddílu, náboženský vůdce, ledecký farář Petr. Pod vlivem smrti svého oblíbeného kazatele a vůdce se většina bojovníků po této bitvě, která se jí zúčastnila, navrátila do svých domovů. Bitva u Poříči nad Sázavou trvala dva dny, 19. a 20. květen 1420. Táborští v čele s Janem Žižkou a Mikulášem z Husy přijížděli na pomoc ohrožené Praze. Byli obklíčeni velkou přesilou žoldnéřů první křížové výpravy. Jan Žižka si však velmi a skvělým strategickým manévrem s přesilou poradil. Husité přesilu žoldnéřů porazili a v protiútoku dokonale rozprášili. Poté okamžitě pokračovali v cestě na pomoc
obležené Praze. Bitva o Tábor, 30. červen 1420. Oldřich z Rožmberku se pokusil oblehnout a dobít oslabený Tábor. Většina husitských vojst právě odtáhla na pomoc Praze. Armáda Rožmberka, převyšující mnohonásobně počet obránců, však byla rozdrcena koordinovaným útokem táborské posádky a jízdy Mikuláše z Husy, který se rychlým přesunem vrátil z Prahy a zaútočil schodu, což znamená, že si husická jízda po rychlém a vyčerpávajícím přesunu z Prahy, to znamená jak vojáci nebo jezdci, tak i koně, nedopřála ani chvíli odpočinku a okamžitě po domluveném signálu z hled Tábora zdrcujícím způsobem zaútočila. Zároveň Tábor otevřel brány a táborská posádka zaútočila na Rožmberské z druhé strany. Oldřich z Rožmberka se zachránil pouze panickým útěkem, zanechav v ležení veškerou hotovost k výplatě žoldnéřů. A přišla snad nejvýznamnější bitva. Bitva na hoře Vítkov v Praze. Do 14. červenec 1420. Praha byla obležena vojsky křížové výpravy za přítomnosti samotného krále Zikmunda. Křižácká vojska obsadila hrad a zradou i Vyšehrad a hrozila naprostá porážka a zkáza Prahy. Klíčovým místem se stala hora Vítkov, kterou obsadil Jan Žižka se svými nejlepšími vojáky a navrátivší se jízdou od Tábora. Zmiňme se o těch jezdcích, protože podali neskutečně obětavý a statečný výkon. Oni se z Prahy rychlou jízdou vrátili do Tábora, zúčastnili se 4hodinové bitvy a okamžitě po jejich vítězství sedli a jeli zpět do Prahy a sotva dojeli, strhla se ona památná bitva. Skvělým strategickým velením a nezměrnou statečností a bojovností husitů byla zdrcující porážka ohromné přesily křižáckých vojsk, která byla protiútokem zcela rozprášena. Král Zikmund se spasil jen panickým útěkem ještě v době, kdy o výsledku bitvy nebylo zdaleka rozhodnuto a jeho útěk přispěl k demoralizaci cizích žoldáků, kteří se též obrátili na útěk, ale mnoho z nich bylo pobito v řece nebo se prostě v brnění utopilo. Bitva u Panského Boru, jindy nazývaná bitvou u Horažďovic. 12. říjen 1420. Rožmbertové se nechtěli smířit s porážkou Tábora a protože se jednalo o rod bohatší krále či císaře, sehnali opět za pomoci katolických spojenců z řad české šlechty velmi silné a početné vojsko. Napadli husity poblíž městečka Horažďovice. Jan Žižka Rožmberské opět na hlavu porazil a opět se zmocnil celého vojenského ležení Rožmberských, takže Oldřich z Rožmberka se stal tímto pádem úhlavním nepřítelem Jana Žižky. Bitva pod Vyšehradem. 1. listopadu 1420. Husité po vítězství na Vítkově obléhali královská vojska a vojska katolické šlechty usazené na Vyšehradě. Zikmund Lucemburský chtěl odčinit svou potupnou porážku a s vojskem, respektive s jeho zbytkem, který mu zůstal, se vrátil a napadl husity obléhající zdi Vyšehradu. I když husité bojovali na dvou frontách, Zikmunda opět porazili a způsobili mu další ztráty a další potupu. Bylo to tím, že se Jan Žižka s malým oddílem urychleně k Vítkovu nebo
k Vyšehradu dostavil a opět svým strategickým a vojenským uměním Zikmunda porazil. Bitva u mostu a jsme v srpnu, 5. srpna roku 1421. Pražské vojsko husitů, které vedl Jan Želivský, utrpělo v této bitvě porážku od míšenského markraběte Bedřicha. V této prohrané bitvě se ukázalo, jak důležitou funkci v husitských vojscích plní zkušení hejtmani a především Jan Žižka, od kterého se ostatní hejtmani mnohé naučili. Bitva byla prohraná zásluhou velmi špatného velení kněze, který kromě fanatismu neměl žádné válečnické zkušenosti a proto v tomto oddílu panovala značná nedisciplinovanost, která vedla k zdrcující porážce. Bitva u Žlučic, listopad 1421. Nečetné husitské oddíly pod velením Jana Žižky byly po 3 dny vystaveny neustálým útokům vojsk pána z Chebu a plzeňských oddílů na vrchu Vladař nedaleko Žlutic. Vojáci 3 dny neustále útočili, střídajíce se v útocích, přičemž nečetné husitské oddíly neměly na odpočinek čas. Po 3 dny se přesile nepodařilo husity porazit a 4. dne přitáhla k vrchu Vladař pomoc oddílu žateckých husitů, čehož Jan Žižka mistrně využil, z Lozové hradby podnikl nenadálý a drtivý protiútok a katolická vojska byla spojeným úsilím husitů drtivě poražena. Bitva u Kutné hory a střetnutí u Netocit stala se 21. a 22. prosince 1421 a 6. ledna 1422. Husité byli zahnáni do defenzívy a byli sformováni v obraném postavení před Kouřimskou branou v Kolíně, kde se střetli s vojsky 2. křížové výpravy pod velením Zikmunda Lucemburského. V průběhu bojů ztratili město, neudrželi své postavení kvůli ohromné přesile žoldnéřů a proto jim nezbývalo nic jiného, nežli si prorazit cestu přes obklíčení. A to se jim podařilo. 6. ledna dorazily husitské posily a spojená husitská vojska protiútokem, nenadálým protiútokem u vsi Netocidy, rozprášili předsunutý uherský oddíl a přinutili císaře Zikmunda, jehož vojsko kvůli zásobování bylo rozptýleno v širokém okolí a věnovalo se rabování, vydat rozkaz k ústupu směrem na německý brod. Tento ústup se při husitském tvrdém pronásledování změnil ve zběsilý úprk. Bitva u Habrů 8. ledna 1422. U této vsi napadla vojska 2. křížové výpravy oddíly husitů pod velením Jana Žižky. Bitva měla krátký a jednoznačný průběh. Křižácká vojska v panice utekla. Bitva u Hořic 20. dubna 1423. Na Orebity pod vedením Jana Žižky zaútočili oddíly Čeňka z Wartenberka, který se původně hlásil učení Jana Husa a ke Kalichu, ale později přeběhl na katolickou stranu a stal se zapřísáhlým nepřítelem Kalicha. Jeho vojsko se postavilo do cesty husitům a bylo na hlavu poraženo. Sám velitel Čeněk z Wartenberga od vojska utekl hned po začátku bitvy. Bitva u Strachova dvora 4. srpna 1423. Tato bitva byla první, kdy se proti sobě postavila 2 husitská vojska. Jan Žižka porazil oddíly Diviše Bořka z Miletína, který reprezentoval smířlivé křídlo husitů, které bylo ochotno se smířit s katolickou šlechtou
i za cenu značných ústupků. Aby dokázali svou loajalitu ke katolíkům, postavili se tito usmířiví husité proti svému nedávnému hejtmanovi a samozřejmě drtivě prohráli. Bitva u Týnce 22. srpna 1423. Vojáci českého pána Haška z Valdštejna rozdrtili menší husický oddíl pod vedením Matěje Lupáka, který vyrazil z Hradce Králové na pomoc Janu Žižkovi obleženému v Čáslavi. To znamená první porážka husitů. Bitva u Skalice, 6. leden 1424. Jan Žižka porazil v této bitvě vojsko východočeských katolických pánů. Spolu s hradeckými husity ve Skalici u Jaroměře na hlavu katolická vojska porazil. Těm velel Jan Červenohorský, Arnošt z Černic a pán z Opočna. Kroniky uvádějí, že většina tohoto vojska byla zabita, někteří vojáci byli zajati a oddíl přestal existovat. Velitelé se samozřejmě opět spasili útěkem ještě před koncem bitvy. Bitva u Malešova, 7. červen 1424. Východočeští husité vedení Janem Žižkou dosáhli rozhodného vítězství nad armádou vojenské koalice složené z Pražanů a českých katolických pánů. Bitvy proti Žižkovi se zúčastnili i feudálové hlásící se ke kalichu. Dost podivné, že? A přišla bitva u Ústí nad Labem 16. června 1426. Spojená husická vojska odrazila vpád saských, durinských, hornolužických a míšenských žurnéřů vedených bosem z Vidzhumu. Bitva u Břeclavi 19. listopadu 1426. Sirotci. Východočeští husité se takto nazvali po skonu Jana Žižky a táborité v čele s knězem Prokopem Holým porazili rozhodným způsobem vojska Albrechta Rakouského, který se 3 měsíce marně snažil dobít Břeclav. Porážkou si město oddechlo od velkých, především zásobovacích problémů. Husité rakouské žoldnéře porazili v poslední chvíli. Ve městě již totiž nebylo vůbec nic k jídlu. A byla to první vítězná bitva husitů po skonu svého největšího vojevůdce Jana Žižky. Bitva u Světlé. 3. srpen 1427. Táborsko-sirotčí oddíly při první zahraniční spanilé jízdě, které sami husité nazývali rejsy, směřující do Rakouska, byli po 2 dnech obléhání města Světlá opět napadeny vojskem Albrechta Rakouského. Po velmi těžkém boji husité zvítězili a rakouský vévoda byl opět poražen. Bitva u Tachova. 3. srpen 1427. Vojska už 3. křížové výpravy proti husitům uprchla před husity vedených Prokopem Holým již po počáteční krátké potyčce a za zpěvu husického chorálu Ktož jsou boží bojovníci. Bitva u Nisy, 18. březen 1428. Při rejse husitů bylo poraženo vojsko, které proti nim povolal vratislavský biskup Konrád. Bitva u Machendorfu, 11. listopad 1428. Opět spanilá jízda sirotků rejsa pod vedením hejtmana Jana Královce byla postupně napadána vojskem spojených hornolužických měst, kam rejsa směřovala. Husité sice zvítězili, ale přišli o většinu své kořisti, kvůli které tam vlastně jeli. Bitva u Staré Jesenice a u Červené hory. 27. prosinec 1428. Polní vojsko sirotků porazilo slezské oddíly, které pod velením Jana Minsterstého husity napadlo.
Bitva se konala na dvakrát, neboť proti husitům se vojska po první prohrané bitvě opět sformovala, zaútočila na ně a opět utrpěla i druhou porážku. Bitva u Zbraslavy, 23. duben 1429. Vojsko Nového Města pražského utrpěla porážku od loupeživé výpravy vojska Habarta z Alderu a na Týřově. Dalším vůdcem loupežníků byl Jan Šmikovský z Žďáru a Fridrich z Donína. Při přechodu Vltavy byli pražští husité přepadeni ze zálohy. Část z nich se utopila, velká část jich byla pobita a někteří z nich byli zajati, ale později všichni popraveni. Nepřežil jediný husita z této bitvy. Od někteří, teda takhle ty, co se tam účastnili poprvé. Od naprostého zničení oddílu Pražany zachránil výpad staroměstského pomocného oddílu. Nicméně ani on nedokázal porážce zabránit a někteří ty husité byli zajati a Habartu z Alderu muselo být vyplaceno za jejich životy a návrat na tehdejší dobu ohromná částka 2600 kop grošů. A to nejenom za ty zajaté vojáky, ale jenom proto, aby město, tedy Prahu, nevypálil. Bitva u Grimmy. 31. prosince 1429 až 1. leden 1430. 800 jezdců pod vedením dolnožužického fojta Hanuše z Polenska bylo u lesa poblíž města Grimmy poraženo jízdním oddílem hejtmana Jana Zmrzlíka. Podle kronik husité pobili 400 nepřátel a 150 jich zajali. Bitva u Podivína, duben 1430. Koalice husických svazů pod velením hejtmana Veleba z Březnice, jež vyrazila na rejsu do Horních Uher, si prorazila cestu k moravsko-uherským hranicím, které hájily jednotky moravských katolických velitelů. Husité v bitvě zvítězili, ale ztratili na 150 svých spolubojovníků. Nicméně rejsu dokončili a byla úspěšná. Bitva u Trnavy, 28. duben 1430. Stejná husická armáda pod velením hejtmana Veleba z Březnice, která zvítězila v bitvě u Podivína, se dostala nedlouho na to do Léčky mezi dvěma vojsky uherských vojevůdců. Po velmi těžkých bojích byli husité přinuceni ustoupit a vrátit se do Čech, takže se ta další rejsa nekonala. Nicméně ani v této bitvě husité poraženi nebyli. Bitva u Horky, 9. leden 1431. Sirotci pod velením hejtmanu Václava Líbíka z Vrbčan a Aleše z Číhoště se nerozhodně střetli z oddíly zástupce hornolužického fojta Těmry z Koldic. Vítěze nebylo. Obě vojska se od sebe odpoutala a další podrobnosti o této bitvě známy nejsou. Bitva u Domažlic. 14. srpen 1431. Známá bitva, snad nejznámější husická bitva. Husická vojska porazila prakticky bez boje vojska 4. křížové výpravy proti Čechům pod velením markraběte Fridricha Braniborského a kardinála Juliána Cesariniho. Při šikování do útočných formací křižáků začali všichni obránci husité zpívat chorál Ktož jsou boží bojovníci. Na křižáky mnohokrát drtivě poražené právě za zvuků tohoto chorálu padl takový strach, že ještě před samotným útokem vzali do zaječí. Husitům padla do rukou velká kořist, protože křižáci při panickém útěku na válečném pony zanechali celé své ležení. Bitva u Bejdova, u Výchovenu, Kirchtergu a Hasku. Byl 14. říjen 1431. 2000 táborských spojenců
v čele s Mikulášem Sokolem z Lamberkanu bylo při rejse do Rakouska drtivě a potupně poraženo u vyjmenovaných obcí vojskem pod velením hejtmana Lipolta Krajíře z Krajku, tedy českými katolickými vojsky. Ta bitva se konala na 4 pokračování a husité byli naprosto rozprášení. Bitva u Bánova byl listopad 1431. Sirotci pod vedením skvělého hejtmana Jana Čapka ze Sán svedli při ústupu z neúspěšné rejsy do Uher vítězný obranný boj s přesilou rakouských pronásledovatelů. Bitva u Znojma. Před 25. prosincem 1432 přes 2000 táboritů utrpělo porážku od rakouského vévody Albrechta. Obě strany utrpěly, dle kronik, ztráty mezi 4 a až 500 bojovníky. Ačkoliv husité ukořistili přes 200 jízdních koní a 11 houfnic, po příchodu tmy opustili bojiště. A pro toto opuštění bojiště před konečnou fází bitvy je bitva označována jako prohra husitů. I když je to diskutabilní, oni neprohráli, oni sebrali, co mohli a utekli. Obléhání Plzně. 14. červen 1433 až 9. květen 1434. Spojená husitská vojska neuspěla při dlouhodobém obléhání Plzně, nejvýznamnější bašty katolíků v zemi. Plzeň a Karlštejn se tak mohou pyšnit tím, že si na nich husité opakovaně vylámali zuby, a to i přesto, že Karlštejn se pokoušel dobít i sám Jan Žižka. Ten po počátečních neúspěšných snah o zdolání karlštejnských hradeb uznal, že je to ztráta času a zbytečná ztráta životů svých vojáků, a nechal Karlštejn být Karlštejnem a otáhl. Bitva u Hiltersriedu 21. září 1433. Husité pod vedením hejtmana Jana Parduse byli při rejse do Bavorska přepadeni ze zálohy a na hlavu poraženi vojskem vévody Jana z Neuenburgu. A to už se chýlil konec husitské slávy. Přišla bitva u Lipan 30. května 1434. Příslušníci zemské hotovosti, kterou tvořili zejména umírněnější katolíci, katolická šlechta a městské oddíly z Prahy a Mělníka, porazili i zásluhou zrady jednoho ze sirotčích velitelů jízdy, která nečekaně vpadla do zad bránících se husitů, vojska sirotčí a táborská, čímž sesadili prakticky polní obce, tedy vojenské polní tábory husitské, s rozhodující role politické a vojenské v zemi. Výsledek této drtivé porážky umožnil opozici podepsat konečnou dohodu s císařem Zikmundem Lucemburským a legáty Bazilejského konzilu. Jenomže ještě bylo několik bitev. Bitva u Řevničova byl červen 1434. Oddíly katolíků plzeňského a karlštejnského purkrabího se vraceli na domovské území z vítězné bitvy u Lipan. V lese poblíž Řevničova byly tyto oddíly napadeny vojáky Žatecko-Lounského husického svazu pod velením Jakoubka z Řesovic. Bitva byla nerozhodná, a proto se husité stáhli do vozové hradby v Týlu, kde později útok odrazili. Ztratili však na 150 bojovníků. Bitva u Křeče 17. a 18. srpen 1435. Byla to poslední polní bitva husitských válek. Vojsko Oldřicha z Rožmberka konečně porazilo zdecimované a prořídlé řady husického vojska. Od této bitvy se již husité nikdy katolíkům v poli nepostavili. A máme tady obléhání Sionu. Květen
až září 1437. Po dlouhém a těžkém obléhání byl dobyt hrad jednoho z předních husitských hejtmanů Jana Roháče z Dubé. Ten chtěl pokračovat v radikální husitské tradici, ale neměl již přízeň venkovského obyvatelstva, které bylo samo zdecimované léty válek, drancováním, neúrodou a morem. Proto odmítalo hejtmanovi podporu, a to jak materiální, tak i lidskou, protože se hejtmanovi nedostávalo i bojovníků. Lidé v zemi už prostě chtěli klid a mír i za cenu velikých ústupků katolíkům. S hrstkou věrných husitů se proto Jan Roháč z Dubé uchýlil na svůj hrad Sion a vybojoval tam poslední bitvu husitské éry. Po dobytí Sionu byl Jan Roháč z Dubé spolu se zbylými 52 obránci hradu zajat a v podhradí byli všichni pověšeni. Éra slavných husitských válek skončila.